On to chytil? Jo, chytil. No. Tak co mě natáčíš, ty kundo? Co ty kunda s malým ptakem? Co ty kunda? Tady máš. A jo, tam bude čas. Vamos! Vamos! A mě vamos! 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 Máš to, prosím. Teď já. Baboš. Máš to netrpíš. Hoppa! Dělej! Babuš. Kasára. Ty vole se spoda, no. Dej mi, já to chci vrhnout. Dej mi. Já to chci vrhnout. Baboš. Kam to? Co teď já to hodně? No tak čau. Hej, kámo. Strničky. No ne, hej. Já to fakt udělám. Ty mi to bouchu, nebo mi řekni. Chceme. Já prosím někoho to neříkejte. Do prdele, nebo do piči. Baboš. Kasára. Počkej, kolik je? Nebude hodina ještě. No tak to je dobrý, dobrý. Bouchu to? Jo. Baboš, ani to řekne. Baboš. Kasára. Ty to umíš vrhnout takhle udělat. Okna toho piči. Ty pičo. Hej, co jsou teď, vole? Máte slep, ale... Teď já. Ne, otevř si to, dělej. Prostě to kde byl? Nepraskne. Teď já, ale fakt teď to mrdnu. Baboš. Nepočkej, Baboš. já držím něco v hodě. Klasones. Nevím. Ty pič. Dělejme to. Utírejte to. Ty papíry. Jdu do hůzce, to je snažit. Ne, tak moc papíru ne. Ty vole, já už nemám celý mokrý. Dneska je toho málo, protože jsme rychleji zakročili, ale když jsme to jako plný kokr. A my jsme na to přidělali. Dvakrát kláštoros. Vidíte? Fajný. Totálně pita, vole. Flaška. No nic, no. Po druhý milání třeba. Já mám ještě, typo, tady ještě jedna. GG. Ale vole, asi nemůžeme vzít všechno. Zase ne, to stačí, víc neberou. Tak to je paráda. Určitě jsem zakročil rychle, ty vole. Ale vole. Kámo, kdybys to nevzal, tak kámo, to tady vole, tak se mi